Ahoj, zdravím vás u svého dalšího videa. Tentokrát už to bude druhý díl. Rozhodl jsem se po prvním dílu, že budu natáčet pouze vždycky jeden quest jako díl a vždycky to vlastně zveřejním jakože celé video. Takže už to nebudou takové party jak první díl. To se moc neosvědčilo, musel jsem to sekat a rozdělovat různě a první díl se úplně nepovedl, byl špatně sestříhaný, takže ty přechody z jednotlivých partů byly nic moc, takže radši budu nahrávat vždycky pouze jeden quest, to by mělo zabrat minimálně tady v prvním aktu maximálně tak 20 minut. A myslím, že to bude i lépe se na to dívat, než tam přeblikávat na ty party. Tak jo, tak si do toho pustíme. Teď nás čeká čtvrtý úkol, který nemáme ani zadaný. Ten najdeme na, myslím, že kamenném poli, aha, tak tam musíme dojít. Jak vidíte, tak mapu mám objevenou, i když jsem říkal, že ji nebudu mít objevenou, tak ji mám objevenou kvůli tomu, že jak je verze 1.1.12, tak tam si mapu prokládá, což je hodně jednodušší, že vlastně vím všude, kudy mám jít. Já bych to teďka musel znova prohledávat, kdybych byl na nižší verzi, protože by se mapa vlastně vytvořila celá znovu. Takhle přesně vím, kam musím běžet. Musím běžet tady sem jenom nahoru. Do kamene. Mezi videama jsem vůbec nehrál, takže pokračujeme úplně tam, kde jsme skončili v minulém videu. V prvním díle. Myslím, že jsem první díl rozdělil na ty 4 party, což se opravdu neosvědčilo. Takže od téhle chvíle budu dělat pouze jeden part v každém videu. Teď musíme najít takové místo, kde bude taková kniha. Prvně si to tady vyklíme. Když jsem přestřihával ty videa, tak jsem si všiml, že vlastně vy vidíte, kolik má moje kamarádka života, i jak se mnou ty potvory. Já to bohužel nevidím, když hraju. Takže občas mi ta kamarádka asi umře. Tak se nedivte, že jsem mu nedal lektvár, protože já to opravdu nevidím. No, pojďte potvory. Tak, já mám nějakou zelenou. Pojďte. Monster. Jsem moc nepřehledný. Týka. Co ten pásek? Furt nemám nějaký... Já furt nemám pásek. Ten pásek to už by opravdu chtělo. A hnedka tady máme vypojit. Teleport. Tak ten si hnedka můžeme označit, ať už tady vždycky musíme běhat. Šup. Tak a tady už můžete vidět tu knihu. Tak. V knize se píše o věži, která teď už je rozbořená černým temným hvozdem, která teď ale už je rozbořená, půjdeme vlastně dolů, ne nahoru, i když je to věž. Musíme teďka to někde najít. A v temné věži se ukrývá boss, který je příbuzný z Bloodraven. Je to její sestra. Ale tahle tentokrát už nebude mít luk, bude mít meč, pokud si správně pamatuju. A je tedy o hodně těžší jak Bloodraven, ale myslím si, že bychom s ním nemuseli mít žádný problém. Textury stále přeskakujou, s tím už asi nic neudělám. Takže to budeme muset nějak vydržet, černý močál. Ale no, jo. Tak. Umři. Šikovná. Pokud slyšíte klikání myši, tak za to se omlouvám. Příštím, nevím, 14 dnech bych si měl koupit nový mikrofon, se kterým by se měl spravit i kvalita zvuku. Do té doby to budeme muset nějak dodržet. Ups.
Takže se opravdu nechtěl. Já se do chvilku udělat, až nejdu veš. Tady ještě zabiju zbytek tady těch potvor. Tam s tím svou kamošku. Tady to je taková polivačka, nebo... No, dá se tomu tak říkat. Teda rozbitou ty malý ptáčky. Nebo co to je? Co je potvory? Skytali jsme, no, panovali. A to potřebujeme. Tady máme další svatyní, ta vlastně posiluje výdrž, že máme vlastně potom nekonečnou výdrž, takže můžeme furt běhat, dokud se nám vlastně, jo, teleport, dokud nám vlastně ta, ten bonus nevyprchá. V té době už určitě najdeme tu věž. Jak říkám, nejlepší je chodit po cestě. Cesta vás většinou dovede tam, kam potřebujete. Myslím, že zrovna tady ta věž někde úplně háj, ale nejsem si úplně jistý. Au. Tady je studna, to vás vlastně doplní jak život, tak manu, tak výdrž, když teda nemáte tady ten bonus, tak tu výdrž. Žeby, a už jsme u té věže, takhle vypadá rozbořená věž. Tím pádem půjdeme do podzemí, ale ještě předtím, než tam půjdeme, tak se zajdeme pro kámošku, aby z toho taky něco měla. Je tam jo. Good day. Good day. Teď by mě mohla kovářka dát už další úkol, nejsem si jistý. Jo. Good to see when I fled the... Pátý úkol, ten uděláme samozřejmě až v dalším díle. Nyní dokončíme ten čtvrtý úkol. Ještě předtím prodáme nepotřebné věci a koupíme si pásek, protože bez toho pásku je... No tady, ona tady asi má obyčejné pásky. Já... Ale jo, musím aspoň něco. Vidíte, teď mám dvoupatrový pásek, když ten jsem vlastně aj měl. Bohužel jsem měl takový, který se mě rozbil. Hledeme zpátky kamošku. Zpomínám věž má, myslím, že 5 pater. This tower shall be cleansed of evil. Každý pater se obtížnost stěžuje. No, smrk. Ale jo, paráda. Elixir na zatavení si nebudeme teďka používat, ty si budeme schovávat vlastně v bedně ve městě, protože ty se nám potom budou hodit, když boty nový, když ne, když budeme proti nějakému silnějšímu protivníku, například samotnému diabolu nebo nějakým takovým, protože jak jsem říkal, elixir zatavení vám doplní ten život hned, když je tam většinou opravdu hodí. Nám zatím stačí pouze elixíry života, které se doplní postupně, ale zatím nám to stačí bohatě. Hlavní potvory. Kde jsou? Kostříč. Jo, to je to. Aha. Ještě tam byla jedna. Ups. Teď si nejsem jistý, jestli opravdu taky zase nebudeme mít luk. Jo. Zjistím. Ups. To jsou takové bestie, které vám vlastně žerou manu.
Thank you. Pomocí vlastně, jak si dáváte lekvary, pomocí čísel, tak když přidržíte shift, tak vlastně můžete v boji rychle dát život i své kamarádce, i když bohužel já nevidím, kolik má života, takže to až tak moc neodhadnu. Ona nemá brnění? No, tak proto umírá. To jsem vůbec nevěděl. 29.11. Tohleto, já si nechám tohle. Tak. Oba budeme hnedka silnější. A další patro. Promiňte, mám si to, že jsem v tomhle videu tak tichý, ale nic nenapadá, o čem bych měl mluvit. Všechno zajímavé v začátku jsem řekl v minulém díle, ale určitě se ještě něco najde, takže se nebojte. Já si konečně teda rozdám ty dovednostní body. Jak jsem říkal, tady si dáme dva. Ale tady si dáme tři, protože sílu paladin by měl mít buď stejnou nebo vyšší jak obratnost. A jednak vitalitě. Aha, ještě mám vědomo, to bude jenom tři. Aha, tak si dáme ten síla. Tak, a jak jinak než útočná aura, moc 9. úroveň, 130% navýšení poškození. A vlastně ty aury, aura jsou dobré opravdu vlastně je třeba, když hrajete multiplayer, protože aura se aktivuje celé vaší partě. Už jsem měl pár návrhů, že by si se mnou pár lidí chtěl zahrát multiplayer, tak já to nějak domluvím a časem by se možná mohl objevit multiplayer. Ten bychom začínali samozřejmě s novýma postavama. Tohle budu mít opravdu pouze tady s váma na let's play. A to je nějaká rychlá. Ty vidíte, tady jsou silnější. Tři rány do nich musím dát. To mám přitom aktivovanou auru. No tak, jsou strašně mrchy a furt utíkají. No pozor. Tak. Si nejsem jistý. Tady. Páté patro. Ale už to bude. Jak se jmenuje? Kuntes. Zbav se Kuntes. No tak, trh se občas. Bože. S tím se nemusím už poradit. Cože? Tak to bylo nějak rychle ten level. Jsem si rozdal body. Ale to mi samozřejmě nevadí. Budu mít nikdy dost. A můžete si všimnout, že moje holka už má taky speciální šípy a to jsou ledové šípy. Když si vlastně najímáte svoji pomocnici, což já jsem nedělal, protože mě udali, dala ta baba za ten úkol, ale když si najímáte třeba novou, lepší,
když lepší zemí, to si prostě musíte vylepnout, tak tam je vlastně vždycky zaměření. Tohle je vlastně léčivá, že se léčí sama, plus mě občas vyléčí, ale to opravdu jenom občas. Ale hlavně je zaměřená na ledové šípy, což je velice výhodné, protože většina monster je imunní vůči ohni, což znamená, že má největší poškození chladem. Občas se stane, že, nebo asi teď ještě ne, ale časem se stane to, že ona mě třeba tu monstrum zamrazí a já do něj budu muset moc sekat a ono přitom bude zamrazené. Zmrazené, takže mě nebude moc ublížit. Tak. Tady to páté patro je hlavně, že vlastně tady boční obě jsou plné peněz. Tam nahoře, podle mapy je to vpravo. Je. Ten boss. Pozbíráme rychle peníze, protože peněz není nikdy dost. Také vlastně s příchodem nových verzí, nevím jestli to bylo už na 1.8, ale myslím si, že ne, se strašně ulehčilo hraní třeba pro čarodějky nebo nekromancery, protože dřív vůbec nebylo možnost si koupit manu. Museli jste ho pouze vždycky najít a teď už je to normálně přístupné, jako normálně jakože potion se životem. Jediné teďka elektvary, které si nemůžete koupit, jsou ten elixir toho zotavení. Ten opravdu musíte najít. Proto je taky tak vzácný. Tak, teď už se budeme moc připravit na boj. Ještě tady bylo takové boční místnost. Doufám, že nám nedáme zabrat, když se bojím, že ano. Tak. Mohli by tady postupně všichni naběhnout teď. Postupně říkám, holky. Holky, postupně, chvíli. Tak. A tady uvidíte, co pak má za Demon Fire. Vidíte, je, neuberete ji vůbec tím ohněm, což pro mě je blbé, když mám zbraň, která přidává oheň. Zatímco kamarádka mi bude dávat, tak nic. Nic moc. Pohoda. My jsme prostě dobrý tým. Wow, to je peněz. I've earned the right to this abandoned trove. To je peněz. Dobrá funkce v Diablo 3 je to, že když hrajete a vypadnou vám z nějakého monstra peníze, tak stačí přes ty peníze projít a automaticky se vám přidají do inventáře. Pouze věci si musíte do inventáře samozřejmě sbírat a lektvary v Diablo 3 budou úplně omezeně. A když myslím, že vypijete jeden lektvar, tak tam bude nějaká doba, než si budete moct dát druhý, protože tam bude nový systém doplňování života tím, že když zabijete nějaký monstrum, tak z něho vypadnou takové červené koule, nebo aspoň to takhle říkali v poslední verzi. Oni to furt mění. To uvidíme prostě, až to vyjde. Že když zabijete nějaké monstrum, tak tam budou takové červené koule, které se taky budou automaticky dávat jak ty peníze. Budete je sbírat automaticky a tím se vám doplní ten život. Takže elixíry, lektvary budete fakt používat jenom v krajní nouzi. Mě ten systém zatím mám takové smíšené pocity, ale až to vyzkouším, tak třeba uvidím, že to je dobré. Ale to třeba s těma penězma je suprové. A i v multiplayeru je to lépe udělané, že vlastně v multiplayeru teďka normálně Diabla 2 je to o tom, že kdo dřív to vezme, ten to má. Takže prostě, když zabijete nějakou dobrou postavu a jste tam tři, a jste třeba Amazonka, střílíte někde z dálky, tak než se tam dostanete, tak ti vaši dva kámoši vám můžou ukradnout úplně všechno a na vás prostě nic nezbyde. Zatímto tam
Tam sice ano, bude to taky o rychlosti, nebo aspoň tak jsem to zatím pochopil ze všech videí, že o věci se taky bude asi tímto způsobem bojovat, ale o peníze, ty se vlastně vždycky z toho monstra vysypou pouze 1/3 nebo 1/2, podle toho, kolik počet hráčů bude hrát. A tu si samozřejmě bude hráč schopen vzít hnedka, jakože když přes to projde, zatímco a vlastně každý ten hráč bude mít vlastně jenom tu svoji 1/3 na té zemi. Ty další 2/3 vlastně ten hráč neuvidí. Což ten princip se mně strašně líbí a myslím, že to bude hned o něco snažší, protože občas jsme se u toho i hádali, jakože dej mi tam tu věc, já ji potřebuju, ale ne, já ji potřebuju taky a víc. Tím pádem aspoň ty peníze takhle zmizí a nebudeme se hádat o peníze. Tak. Vrátíme se tady pomocí toho teleportu zpátky do tábora. Šup. Zdar. Nepotřebujeme. Tady zase máte, jak vidíte na mapě, tady máte nějakou jeskyň, tady vpravo, která je prostě jeskyň na skillování. Je tam prostě chodí ti, co vyskillovat si hnedka postavu. Zase to má, většinou tady tyhle jeskyně mají pouze 2 patra, v prvním patře je hodně potvor a je velké to patro. A v druhém patře je vždycky, jak už jsem říkal, trhuce většinou takhle s penězma, jak teďka tady vypadly, plus nějaká dobrá věc a nějaký menší, dá se říct, boss. Tak, vrátíme se do tábora, identifikujeme všechny věci. Ano, tak. Your rewards are well earned. Good to see you. Identifikoval jsem. Good evening. 50%, oko, 35, ale zase mám větší obranu. Ten štít si určitě necháme přece zelený. Prodáme. Tak, opravíme, tak. Jak jsem říkal, elixir zotavení si budeme nechat v truhle, dokud nebudeme mít hradlickou kostku, která nám to bude spojovat. Dáme si do tyhle peníze. Tak jo. Pro tuhle chvíli je to vše. Tohle byl takový kratší quest. Takže se s vámi loučím. A těším se na vás v dalším videu. Čau.